Zdravím lidi, já jsem Krastres a vítám vás tu po dlouhé době u hry Vietcong kooperativní mapy s malým Kazčenem. Vítejte u nás. Antumalus. Ne, jak se to říká? To je... Japonsko. Tak, tady jste mohli slyšet malýho Kazčena. Ano. A Ozzy Osbourne No More Tears. No. Povídej. Já jsem hodlal najít nějaký kaseťák starý a... Hodlal? Ale my jsme našli nějaký kazety, našel jsem takovou jednu speciální, která byla nahrána mnou. Tím let's playerem, který nahrával jenom svůj zvuk a zvuk hry. Audio let's playerem. No. Který hrál, jako kde malý Kazčen hrál Prince Persie, když mu ještě byly asi tak 4 roky. Prostě jsem to tady našel a teďka jsme si tady... Já jsem se připomínal nějaký vzpomínky moje. Ano. Takže jinak je to teda 4. část. A dneska se půjdeme teda na mapu Dam Nha Phu. Zase na Vietnam, zase 35 minut, jako v každém díle. Kurva, teď se mi to... Ne, mi zase nefunguje myš, aha. To pr... To tak... Ach jo. Jsem zase odpojila myš, no za to se ho pomlouvám. Dneska vstanu už pohodně. Jak dneska 21.12.2014, já vám to zase říkám z toho důvodu, že zase nevím, kdy to tam dám, to video, doufám, že teda dost brzy. No, to je fuk, takže jdeme na to. No. A teď ta mapa, už jsme taky zase s Kazčenem hráli. A co si Kazčene o této mapě myslíš? Je fakt velká. A je, no prostě jsou tam úkoly, prostě úkoly jsou nejlepší. Ano, ale není to jako ten Hanong, je to prostě lepší, je to prostě dopracovanější, otevírají se tam jakoby nový, když to řeknu, cesty. A prostě jakoby je to takový, když to řeknu, na levely. A máte tam prostě ty úkoly složitější, takový těžší je to, no. Je to, no je to jako prostě jaký lepší, jo. No. Je to jako vypadá to jako skoro jako kampaň. No, jakoby jo, no. Začne jak dlouho. Jdem na půl. Dobrý. Tak. Takže my teďka jsme tady ve věznici a máme za úkol jakoby otevřít klíče. A máte vlastně napsaný find the key and get out from jail. Prostě najdi klíče a vypadni z vězení. Takhle bych to řekl vlastně slovy. Takže vlastně Kazčen se ocitl, nebo jakoby spavnul prostě ve druhé vězení a já musím teďka vzít ty klíče od Vietnamce. Otevřít a musím ho najít. Teď se sem připojil 2 Vietnamci. Samozřejmě musíme je zabít, že jo. Teď si tam Kazčen chvilku počká, než já tam k němu dojdu. Tak prvě. Teď si momentálně nepamatuju, kde ta cesta k tobě, takže... Chvilku strpení, ale... Budu muset jít asi tady má, no, koukám. Jo, to bude ono. Tady už budou ty 2 nepřátelé, tamhle prostě bude jde malý Kazčen, tady bude jde uvězněn. Hej, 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 u nás. Hej, u nás. Dobrý. Máme. Tyhle, mi se to laglo, mi to zestřílo sem, pane, pošle, to je hrozný. Ty vole, co to je, dobrý. Vemu si tady škorpionka. Tady škorpionky, kurva. Moment. Já nechci být prostý, ale na tohle se nic jiného říct nedá. Je další škorpionek. Kazdě neboj, už jsem u tebe. Co fakt chtěl bys otevřít? No určitě. A já to řeknu nasrat. Vítej, jdu náš. Je už vlastně ta páčka, takže teď. Jo. Jo.
Tvoje oblíbená zbraň, viď? No. Ty jsi vlastně nastavil, no, takže. Dobrý, jdeme na to. Čekat, já nemám na boje. Co? Já nemám na oboje do koltu. Tak to je no hlavně, že máš to ty, je to hlavní. Vždyť jsem tady otevřel jedny vrátka. Takže jdeme tam to nemá, no. Kurva, ježiš, fuj, dobrý. Jinak ty tu mapu, když tak kdybyste chtěli, tak dávna už to nemůžu ukázat, že to je full asi. Já určitě, no. No jo, jo, dobře, no, s tím tvým internet. Ty vole, au. Jo, ale to vlastně na Vietnamku. Jestli se neukáže to... Co? Zase ten The Village, nebo co to je za hovno. Ta mapa. Jo. To taky brzy uvidíte, no. Počkej, Free Otter, Pirosinar. Prostě jo, osvoboď další... No to už jsme dodělali. No vlastně, no. Teď je Sent Radio Signal for the evacuation. Poslat rádiový signál pro evakuaci. Ano. Pro vyzvednutí, bych rád řekl. Tak. Ty ta jich škola. Školka. Je vyzabíjená. Možná tady bude ještě jeden. Teda si taky dneska s Černem zabili, jsme to hrávali. Tak. Teď to má pojít trochu připomíná jako nějaký Far Cry nebo něco takového. Takový ty ostrovy, že tady jsou. No. Ty se jde venku, jo? Ne, teďka jsem se... Teďka mi... Do prčic. No já jsem na tomhle mostě. Dal jsem na tom mostě. Že v mostě. Tam zase zapiju. A tady jdeme, ne? Zase se škorpionem. Ty bogo, ty škorpiony jsou tak dobrý, že mě zabijou. Tady se ukazuje, že větlovní inteligence není zase tak špatná. To je v prdeli. Lépe, stručně řečeno. Dobrý. No. Vezmite ten granát bedečku. No to je lepší. Jsem myslel, že se zase zabil. Chytělej, soj to! Jak to, že by to zabilo a tebe ne? Bylo v tom videu se stánkama. To pak u ní poznajte, jo. Se stánkama. No jo, Kazčerova slovní zásoba. No, legendární, tyjo. Stánky. Tam je v tom pravém stánku, jeden vytmec. Stánky a vůz, jo. Jo, stánek. Vůz! Jo, zase mi nefunguje ta myš! Je to hrozné. Jo. No, je to vlastně otevřený. Že jsme vlastně viděli Kazdžera, no. Odkud střílí? Odkud střílí? Máme stejný smrtí, vole, ty máš to větší ty. Ano. Jsem zabil toho, když jsem zabil to škorpionkama asi. Rychle. Ty jsi tady, kde je, nevíš? DP dvojkou. A kde je ten DP dvojkou? Někde tam nahoře. A to máš už fuk. Ne. Co dělej, pojď, já už jdu k tomu rádiu. Jdu. Pak to slajdeme po té lanovce tamhle dolů. Tak co, kde seš? Jsem tady tohle domku. Kdy seš dole asi, co ani ne? Ne, já nejsem dole, já jsem nahoře. Jo, tyhle študy má... Aha, tak to asi... tam asi nemůžu, nebo jo? Au! Kurva! Kam jdeš? Ty špatně, vole! Nechoď do toho tunelu! Teďka pátě, teďka koukám, že tu špatně. Trochu.
Hodně. Že to na mě počkej, jo, já tam... Tej! Pokud to ovšem přežiješ. No. Což taky není jasný. Teďka nevím. No. Tak. Tamhle. To je pozdej. No zase se sniperkou, no. Sniper elite. Němci. A je říkal furt Němci ze sniper elitu. No tak ne. No tak... No. No jasně, tamhle odsaď mě zapal se s tím Dragunovem, pokud to měl Dragunov, teď nevím. No tamhle. Ne, ještě naple. Je ty ještě někoho chci zabít. No tak jo. To byl ten Němec, co mě zabil. Aha, já se ještě pojím s tomhle na hovoru. Rychle! To tady ještě pohledám, aby mě zase nikdo nezabil. Jo, ty pleš, to je v pohodě. Nikdo furt je s tím DPčem, kurva, vůbec nevím kde je. Já taky nevím. Já si myslím, že někde byl to... Tomhle tom... Jo, tamhle je! Nej! Jo, tady jsme na snimplně, dobrý. Co pak? Jestli to není on, ten, co mě zabil. Jo, chuj. Tak to nevím. Ouuu, asi to je on. Každopádně tady fotí jde ten z DPčku. To je ten Dragunov! Jihle, už jsem viděl jeden cíl. Něco v té budově tamhle, no, v té věži, jakoby. Jo, to seš ty! Tam je, jo. Tamhle vidíte, tamhle vidíte Kazdžena. Takhle, aby se tady nepřítel, to seš ty víš to toho. No. Jo, on je pod náma, to je svině. No, dobrý, tak už ho mám, no. To je puzné, ježiš. Tohle další, počkej, ještě pod náma, zatím ještě mu rádi už, protože už nás... Nebudou obtěžovat, už je mrtvý, dobrý. No, teď by tady nový vyčištěný, tak snad to zvládnem. Tyko. Kde jsi teďka? Jsem někde v prdavě. Aha. Počkej. Já přijdu. Já přijdu! Ty jsi tam tím tunelem, ne? Moc tak. Jo. Yeah. A ano, už jsem nahoře. Tak já už jdu. Tak já už jdu. Zaští, to seš ty, už jste víte, už jste štrado s granátkem. No tak, ne, tak s levodvěrým. A teď tady bude kratička ukázka, takže si ji užijte. Kdo to nebude mít kecat, viď? Takže splněno. Za mě jedno zase nezastřelí. Jo no. 6, tady pěst alfa. Slyšíte nás, příjem. Hotel 6, tady pěst alfa. Slyšíte nás, příjem. Pěst alfa, tady hotel 6. Rád vás zase slyším, jaká je situace, příjem. Hotel 6, tady pěst alfa. Jsme skoro u vrcholu, ale nemůžeme najít cestu dál. Objevili jsme vstup do tunelového systému, příjem. Pěst alfa, skvělá práce. Budeme tam každou chvíli. Začněte čistit oblast od zbytku nepřátel, příjem. Šestko, tady pěst alfa. Rozumíme, míříme do cílové oblasti. Konec. Tak koukej, když se teďka ukázali vlastně, to se nám otevřelo. Nový tunely a takhle. Tak vlastně víte, že tady je raketa, kterou budeme se teda zničit samozřejmě. A to je evakuační zóna tam, kde to pak ukončíme. Dobře, tak ty jdi dole, my si chceš, když tam asi vidět žádný nejsou, ne? A já se teďka potom dom po té lanovce. A jdem! Woohoo! Tu du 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 du. Tak, další náznak Far Cry.
Jaký tam mapa je z roku 2005, což je celá dobrý. Možná je i oficiální, což bych se ani nedivil. To pořád, zase jsem se klamiš, no, dobrý. Čiže ty jsi chtěla důlem, jo, šel? Mhm. Dobře. Dobře. Tamhle. Skorpionky. Tamhle. Počkej, jak já teďka půl tady má. Čekaj, kdyby se nám vlastně šli do té raketě. Tak, ježišu Maria. Jak to, že jsem ho nezabil? Já ti nepovím. Je vlastně tou cestou, která se otevřela, tam musíme jít, no vlastně. Trochu lítá ve vzduchu, ale to je jedno. Nikdo není, jo? Co je? Počkej. Jsem ho zabil přes zeď do jeho nožičky. Tak jo. Nožička byla trošku skrz zeď a postřelil jsem to. Další cíle? Jestliš někde to SVDčko. Že? To je kretén. Kde je? Jak... Když tam jdeš dolů... No, no ne, ten, zabij si ho sám. Jo, no, radši tam půjdu. No, když se teda zabiju. Když se vlastně spawneme u toho rádia, víš vlastně, když nás zabijou. Jak mě tam zastřelil ten jeden Vietnamec. A jak jste pak mohl v tom běhat v té ukázce? Taky tady je pěst alfa. Aaaa! Ty vole! Pása! Zařval jsem, no. Pása! A to myslím doslovně. Doslova. Ne, doslovně. To se mě doslova. Ty vole! Zomri! Jak to mi to nevyšlo? Jsi doktor, co? Jo. Já už jsem tady. To tady je hodně! Ty jsi taky v tom, v těch tunelech? Jo. U té školy, víš, jakoby, no, prostě to je tu tabuli, ne? No. No, tam je předtím zabil, jak jsem se ho tam lek. Locate the tunnel beach jako... ghost to mysle. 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 Prostě najděte, lokalizujte tunel, který vede k raketě. To moje cakuji. Prostě tak. Co bude, kde jsi? Čekám tady na tebe. Jo, počkej, ty jsi asi jim nekoukám. Ty školky, no. Piškvorky. Já říkám u té školky. Prostě to jsou mě piškvorky. Už se možná blížím k tobě, teď si nejsem jist. U piškvorky. Nic tady jde s těma škorpionkama, no nic, jsem to. Počkej, ty jak ty jsi... Jo, a ty jsi u těch vrát, tak to jo. No právě. No tak... No. No. Hovno. Kolikrát? Hovno. Ty jsi to slyšel? Jo, slyšel jsem prostě no. Ty vole, to je výbuch. A pak ty... Hovno. Teďka musím zabít to se škorpionkama. Co? Ne nic, teďka musím zabít to se škorpionkama, Jsem teda jako překvapený, že to slyšíš, protože já to sotva slyším. Jo? Jo. Když to slyšíš. Oh, bro. U škorpionka se 4 zásobníkama. Teď už jdu možná k tobě. Jo, jdu k tobě, asi to tak vypadá, že podle mapky, jo. A mapky nikdy nelžou, a je to tak. Teď bych se nevím, kde jsi, ty jsi tady, hle. Jo.
Co děláš? To je čimiš nahoru. Tak čeká jsem tady na tebe a ty... Ach jo. Exit from tunnel. O, to je krysa, aha. Myslím, že to je větavec, jo, ta krysa. Jo, Němec. Já jsem myslel, že vykupkuje nějaký klobouk úplně ze země. Tak jsem si myslel, že to je Vietnamec, no. Teď potřebuji doktora, jsem si ublížil. Mějme se sniper elitu. Ty palafuj. Tak tam hodím granát. Tam hodím granát. A budu odpálen. Tak ne. Zase. Hovro. Bylo jak blízko. Hovro. Já jsem ho zabil. Teď jsem u té školy, jo, tak víš, jak mě přijít obvázet, protože už mám malou životíčka. Pane bože. Pane bože. Co je tak daleko? No jde. Dobře, hodím tam granáteček. Glong. Zach. Zach. Hovno. Hovno. Ten tunel je vlastně Swiss Alfy, jak byla operace Pandořina skřínka, nebo jak se to jmenou, tak to je přesně ono, ten tunel z toho. Cože? Operace nějaká skřínka, nebo co? Pandořina. Pandořina. Ošetři mě. Potřebuju doktora! Děkuju ti. Zavrni ke mně! Já tady umřu! To všichni neboj. Jsi tady vyzabíjela, ha? Ty vole! Sorry. Kurva! To není možný tohleto. Ty vole, zase! Kurva! Bože, tyjo, já se leknu k tebe, pak Vietnamce, zase tebe a zase Vietnamce. Tak je dvakrát za sebou to samý. Dobrá kombinace. Infarkt. Ty vole! Já se tam nekynul! To je pozna, Ježíš! Chrysí! Ty vole, já jsem mrtvej, teď jdu dolů. Jdu zpátky k tobě. Kurvy jedny. Kurvy jedny. Tyhle to by úplně... Ježišmarja, ty doby existovala obtížnost to... Že... Když jednou zemřeš, tak už se nespavneš nikdy. No ty vole. To by bylo dobrý. No. Já si myslím, že to, jestli to zvládneme to dodělat. Taky nevím, no. To tak vidím, vole. Já jsem musel fakt ještě rychle co nejchystat nějakou toho, no. Za celý 14 minut. Musím najít své škorpionky. No právě, 14 minut to je málo, no. Svýho škorpionka. Bude tady někde. Jo. Ne, on mi smysl. Ty už byl u toho vchodu, jakoby, ven? Ne. Aha. Ty vole, no jo, on je u toho vchodu mě zabil, no. Ne. Ty byl taky, co? Jo. Dobrý vědět. My jsme zemřeli stejnou smrťou. Stejným Němcem. Smrťou. A stejným Němcem hlavně. Smrťou. Smrťou. Tak jako smrťou, kdo to říká. No já? Smrťou. Počkej, já. Ing! Ty zbude! Ty jsi ho zabil už, jo, u toho fodu. Jo. Tak počkej na mě, než vyjdeš ven. Jo.
Já. A hlavně musí mě ošetřit. To je se tady má nebo ne? Ty ubloudit, zase granát. Další. Hovno. Už půjdu k tobě. Už se připravil, a mě nestřílet po mně, dobrý, už jsem tady. Ne, granát, ne, no, proto. No tak určitě po dobu. Už trukaj granátem. Tak, ok, jdeme na to. Házím granát. Zkusím jeden. Tam do toho pěne, vole. Si mě odpalíš. Odpalím tebe. Čeká, já projdu. Jasně, jako když jsme to hráli my dva, taky jsi šel za tom ty krabice a... Ano. Headhot, dá mi headhot. Headhot. To je... Mistr čnůžky. Šnečku, šnečku. To bylo v té první mapě, no. Smack z Garden. Ne, něco s Gardenem. Hell's Garden, nebo. Hell's Garden. Jo, Hell's. Uj. Ne, ty jsi měl vyžral. To je bač. Ty chůz na ježi. Bač. Mlž. Pozor. Tohle už mi nevyžer. To už je můj, ten co se načnul. Oh. To ještě žije. Ah! Au! Co to nebylo? Ale zabil jsem ho. Zabil. Pípíš. Pípíš. Tedy, jak na to? Tydydydydyl. Jak na to? Tydydydydyl. To byl jeden pořád. Takovej. Tady víš tak, jak na to? Tydydydydyl. Kurva. Tam je jeden. Tam je jeden, vidíme! Já vemu C4, jo? Jo. Tak, takže... Položte bombu na raketu, vlastně. Položte. Tady už je to teda čestý, no, no tady napsej prostě put the bomb on the missile. Mysli. Mysli. Položte bombu na mysli. Vát seriály. Ne, oh. Tam nechci jít. Ježiš, tohle taky nechci jít. Pane bože, ne! Já jsem spadl do vody. Cože? Já jsem spadl do vody u té ponorky. Ježiši Maria. Že jak jsem spadnul, že jak jsem se plazil, tak jsem prostě spadnul na ten... No, víš co. A už padám dolů, a už jsem mrtvý. Padáš dolů. Chci dělat, jak se ti to povedlo. No jak jsem se plazil, že jak se plazil i ty, tak já jsem prostě spadnul na to jakoby zábradlí, když to řeknu tak na ten provaz. A z toho jsem prostě... Vyklou. Kousek šel za tím provazem a pak jsem tam prostě hupsnul. Aha. Tak jo, pojď na to se mnou, to už je těžší čas. Počkej ještě, já musím říct tu, že jo, C4 zase. Ale ty vole, dělej, ty jo, 9 minut. No tak už tam dí, vole, za chvíli se tak začne odpočet. Zase začne odpočet, dokud to máme zvanou, takže ho nejem. Tak už tam dí, už trochu zautoč, no. Už tam jsem. Ale, musím opatrně. Stačí se zbavit, no dobrý, už to začalo. Půl kulometu se musíme zbavit. A zabijem ten kulomet 2, tak to pak bude cajk. Že se tam bloudí, neví, kde má jít, viď? Jakým tohle má být? Prosím tě, kde je ten kulomet? Tam je někde nahoře, nebo kde? No, nahoře, no, napravo, jakoby. Na těch, prostě na těch. Platform. A jo! No! Pane bože, tak to nejde, no. To nedáváme, to nestíháme. Protože ještě než to u té rakety, to vyzabíme. Nesmíme to vzdát, ty vogo, musíme... No nevzdávám to, ale prostě... Ne.
prdele! To byl si to? Ne, ne. Počkej, musím zkusit přetrhnout. Jo! Dobrý. Ne, jak to, že ho nezabiju? Se healnu. Dobrý, kulomet to má za sebou. Jo. Teď už se vypořádám s těma dalšíma větnáce, co jsou pod tím. Taky nad tím. Zležíš. Juj. Ty vole, jestli to zvládneme, to bude zajímavý. Tak to bude, no. Za 7 minut a půl. No právě. Víš, ty to jde tam rychle eliminovat, tak jako, nevím, uvidíme. Už mi silně dochází náboje. Ale za to bednou, vidíš, si se vidíš. Já už ještě někdo vidí. No. No. Já to jdu k té raketě. Musím zase jít tu C4 vzít, no. Musíme vyčistit. Jíž, mrdy. No to se zase postarej ty, jako my jsme to hráli. Čekat, čeká. Přijde čas. Moment, ten granát to moc se dá vzít, nebo ne? Hovno. Nedá, no. No hovno, ano. Škorpion. Zase škorpionkama. Ty vole, to musíme dát. Vídek. Vítejte u nás. Ano. Aby, a tu máme. Ne, jak se tomu říká? Japonsko. Po hodině, Japonska. No more tears. Hej, tak až budeš nahoře u té rakety, tak mi řekni, já to mám zkusím plantout už, jo? Já jsem teďka v jedných z těch vchodů do toho. On prostě jde seš ty, no, nejde to. Ty vole. Ou. Ty vole. Jak to šel? Zdržní, no. Jo. Dobrý. My to ještě dáme, my to zvládneme, 5 minut. Jo, jo, jo. Já to plantnu, jo. Jo. Upevni to tam. Dobrý, já víš kam běžit. Dokud to běžím předtím. Zkus to přežít! Musíme běžet tamhle v tomu chodu, hodím! 3, 2, 1! Výborně. Ale už je helikoptéra, takže teď se stačí dostat na ejakáční místo a je to. Kde seš? Toho v chodu. Ty... Skoro. Skoro! Jo, tady seš. Hele, už běž to tam pročistit, už tady bylo ještě pár nepřítelů, ale už pár jenom asi. Ty vole, esbrd. Pozor. Hlavně se s tím nesrat, tak se jmenuje odbůvod. Morče! Na útěk! On je nahoře! Ten nás sundal barva, hele, ono to potom hodí nahoře. Jo, pozor. Dobrý. Tyba, rychle! Tyba, 4 minuty, to je v pohodě. No. Uvidím. Ty boho, ale je to teda jen tak tak, tyba. Go to extraction zone. Go to extraction zone. Okay, man. Tady ještě někdo bude, ne? Možná, ne? Možná. Já si myslím, že jo. No, dobrý. Dobrý, jdeme tam, honem. Bacha, tam nahoře. Ty vole, ještě na střeše je, kurva. No, dobře. Takže jsme tam dostali, honem, pojď dolem, honem. To dáme. Dostaneme se tam, lodi. Teda kvrtulníků. Dechni. Těma,
Musíme se teďka zabít, tyjo. Jo. A nevím, kas, že ne. Co je? Já taky stav spadnu. Jo. Kurva, to je nějaký fail, nebo? Když jsme tam... My jsme měli zmášnou F-ko, víš? Jo. To se nemůže vyskočit. Aby jsme do toho vstoupili. Ještě jedno, my jsme museli ani neoblesit ani kolečko. Jo, teď to půjde. Pojď. Jo. Dělej. Jo, dobrý. Stěli jsme to, ty jo, nakonec. Jo, no ty jo, ještě 2 minutky, ale. 2. Starme vítězní. 2,5 minuty. Bože. Ty vole. Tak to bylo o koule, kurva. No, dobrý, takže viděli jste, jsme to zase zvládli, teda tentokrát jsme pak zvládli limit 35 bez 2 minut, takže jako dobrý. Takže vám se to doufám, že jste to užili, dejte like, komentář, když tak napište do komentářů, jestli budete chtít tu mapu dát třeba na Uvašto, nebo nikde, jinde. A čus, no. Čau. Jsme v údolí.